Takže čaute, moji milí džerkáči a tí, ktorí sledujete tieto videá. Som strašne rád. Dneska sme sa zúčastnili súťaže. Ja si myslím, že tieto dojmy, čo mám, sú príjemné, lebo ja som si splnil sen vystupovať medzi ľuďmi. A to je už to, čo ma hreje na srdci. Ja si myslím, že je to pekné. Ako mňa hodnotíte vy, chalani? Tak já bych především ti pogratuloval k tomu, že jsi tam dostal přes první výběr. Jo, to je úspěch velký. Prošel s tím sítem úplně toho nejhoršího, nejlepšího. A další lidi bych ti pogratuloval k tomu, že jsi měl tu kuráž tam vůbec jít. Jak to dopadlo? Prozrazovat nebudeme. Uvidíte sami. Tak. No a hodnocení tvého výkonu, lidičky, docela to tam natřel. A to nemyslím jako, že barvou nebo nějakým Primalexem, ale prostě jel jsi tam to svoje, co jedeš i na ulicích, co jedeš všude možně a tím se okouřil nejen porotu, ale i publikum, protože publikum ti tleskalo, i když jsi třeba, já nevím, hledal písničku, řeknu trošku zákulisí, jenom trošičku, hledal si písničku v mobilu pod vás, trošku to trvalo. Jaroslavík trošku jakože bylo takový, že no, mělo by to prostě, dlouho to trvá, ale lidi ti tleskali, jo, lidem se líbilo, bylo taková show. Tak a teď dáme k hodnocení taky Kulmoživan, který tam byl taky, a to v pozici manažera, takže nám prozrať Kulmoživan, jak ty hodnotíš jeho výkon? Tak prostě těšil se na to, splnil si sen a bylo to prostě super. Ukázal jim, že má na to a išiel si svoj sen. Takže ďakujem všetkým pekne, ďakujem a zdravicou Bratislavu!